Takže teď budu utěkat před zombíkem a jdeme na to. Takže teď půjdu takhle tady. Ty vole, ne. Jsem váj, no. Tak to jdeme zkusit znova. Takže půjdeme třeba takhle sem. Potom sem. Já jsem prostě. Tak se na ještě pár karty půjdeme. Yes, lidi, máme to, jdeme znova. Jdeme na to. Prostě si jak vzít to bloknu, kurva. Brácho, pojď sem. No, to je. Ne, tak pojďte zkusit. Tak pojď sem. Tak běž. Dobře. Brácho můj skoro jako já. Mám takový divný hlas, prostě mám můj brácha. Takový, jak to říct, prostě no. Protože mám takový šichlavý hlas. Hrdí Romanku, zase měla bomby, petardy, brosky. Zombičku, ty si chcípl do rána, hele, čau lidi, musím končit.